Teďka vlastně nově máme na Filmaně dokumentární film Každý krok se počítá Řím, což je film o poutní cestě, který měl premiéru na Velikonoční neděli na České televizi. A je to film o tom, že jsme vzali nevěřící lidi a poslali je na poutní cestu do Říma. A chceme vlastně nalákat další mladé lidi a daří se to. Máme teďka spoustu zpráv od lidí, kteří se právě jako na základě toho filmu chystají na poutní cestu. Stejně jako od toho prvního dílu, kde jsme poslali zase Kazmu do Santiaga, což samo o sobě zní skoro jako vtip. Eklézia podcast. Rozhovory s osobnostmi katolické církve. Dnes posloucháte Eklézia podcast s Markem Jílkem A Radkem Škudhanem. Naším dnešním hostem je Jan Perout, zakladatel křesťanské streamovací platformy Filmana, kde můžeme sledovat filmy s přesahem a křesťanskou tématikou. V tomto díle tedy budeme diskutovat radosti i strasti při zakládání této platformy v České republice a zároveň důležitost křesťanských filmů, seriálů a dokumentů pro život věřících. Jan Perout vystudoval obor kamera na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně, věnuje se reklamní tvorbě i produkci dokumentů, filmů a seriálů. Mimo jeho post výkonného ředitele ve Filmana je i výkonným producentem ve filmové produkci Boomerang Film. Milý Jane, vítejte v Eklézia podcast. Děkuji za pozvání. Na úvod bychom Filmanu rádi představili, kdybychom se v něčem mýlili, nebo byste pak rád něco doplnil, tak můžete. Filmana je československá streamovací platforma, podobná Netflixu nebo HBO, která se specializuje na filmy a seriály, především s křesťanskou tématikou. Nabízející obsah, jako jsou filmy, seriály či dokumenty, a odráží hodnoty a příběhy inspirované křesťanstvím. Mezi širokou škálu titulů, které je možné sledovat, patří jak biblické epopeje, životy slavných, tak i moderní příběhy s duchovním poselstvím. Vše s českými titulky a dabingem. Platforma se zároveň zaměřuje na podporu českých křesťanských filmových tvůrců a nabízí exkluzivní tituly, které nelze najít na jiných platformách. Tak co, bylo to správně? Doplnil byste něco? Jo, víceméně jo. Vy v mnoha rozhovorech, co jsme četli, tak jste zmínil, že byla jedna věta, která zazněla z úst papeže Františka a provázela vás celým tím procesem přípravy Filmany. A to bylo: filmy mají moc proměňovat lidská srdce. V rámci čeho tohle papež František řekl, kdy to zaznělo? To už nevím zcela přesně, to přinesl někdo z našeho týmu. Pamatujete si ještě na ten první impuls, kdy jste si řekli, jdeme do toho, založíme Filmanu, budeme poskytovat filmy a všechny obsahy pro lidi, kteří jsou věřící křesťané? Nevím, jestli byl úplně jako jeden impuls, že by člověk seděl a teď to přišlo. Spíš to byla nějaká jako postupná cesta, protože ta naše prvotní myšlenka do určité míry vlastně byla inspirovaná i jako modelem, který má Chosen v Americe, kdy vlastně oni sice kolem jednoho seriálu, ale vytvořili vlastně jako úžasnou komunitu lidí a podařilo se jim vybudovat něco, co má obrovský dosah. Takže to byla jako vlastně jedna z takových jako inspirací k tomuhletomu. A druhá byla vlastně to, že ta práce, kterou jsme dělali, tak v tom daném období vlastně potom po začátku války na Ukrajině, tak se ten trh malinko začal proměňovat a té práce jsme měli o něco méně. Takže vlastně jsme měli najednou prostor přemýšlet nad tím, co nám dává smysl a co vlastně jako chceme dělat do budoucna, co bude nějaký koncept. A protože jako filmaři se chceme vyjadřovat pomocí filmové řeči, takže vlastně v jednu chvíli, je to tak asi rok a půl zpátky, jsme si takhle seděli právě s kolegou, s Karlem, spoluzakladatelem, a přemýšleli jsme vlastně, že by možná nemuselo být špatný vytvořit nějaký místo na internetu, kde by vlastně filmy tohoto typu mohly být. Mm-hmm. Takže těmi cíli, zatímco chápu, taky nějaký archiv křesťanských filmů. Co ještě dalšího byste řekl, že tím cílem je? Co je to vaše jako poslání, nebo s čím všem jste projekt zakládali? Ta věc mít filmy někde na nějakém místě na internetu je podle mě jenom jako jeden dílek té celé skládačky. Mm-hmm. My se na to snažíme dívat, já se učím, protože já jsem spíš jako pragmatický typ, spíš jako typ lidí, co jako se snaží dotahovat projekty, ale učím se mi trošku i ty vize do budoucna. Vlastně jako jádrem toho našeho projektu je nadační fond, který jsme založili s tím, že má pomáhat
zpřístupňovat filmy s křesťanstvím nebo s křesťanskými hodnotami. Respektive křesťanství pomocí jako audiovizuálních prostředků nějak dostávat k lidem. A to je vlastně ten základ. A je vlastně pro nás do určité míry jedno, jestli to je na platformě Filmana, nebo jestli to je v České televizi, nebo jestli to je na YouTube nebo na Instagramu. Jo, pro nás je vlastně jako důležitý říct, filmy jsou důležitý zajímavý nástroj pro to, jak komunikovat nějaké myšlenky a my chceme komunikovat myšlenky křesťanství a chceme je dostávat k lidem. Mm-hmm. A to, jestli pomůžeme někomu, aby vznikl nějaký film, to, jestli máme platformu, kde ty filmy sdružujeme, nechceme říkat úplně archivujeme, ono archiv není úplně jako vhodný označení, protože tím, že my ty filmy musíme nakupovat s nějakou licencí, s nějakou dobou, tak my tam vlastně nemůžeme archivovat do nekonečna, protože by nás to do nekonečna stálo jako dost peněz, takže když tam je film, na který se nikdo moc nedívá, tak asi tam nebude na věky. To je spíš takový hub, místo, kde prostě člověk může najít. Je to vlastně jako hub, asi jako dobrý místo. Vlastně naše jedna myšlenka byla jako agregátor obsahu. A to ať už filmového, tak vlastně jako další myšlenka, kterou jsme zatím jako nezrealizovali, je agregátor vlastně jako křesťanského online obsahu typu youtubeři, podcasty. Vlastně jako všechno, co se týká křesťanství a má nějakou kvalitativní a obsahovou hodnotu, tak vlastně jako mít na jednom místě. Uvádíme to na jednom příkladu třeba známého Marka Orkováchy, který má celku na svém kanálu jako nová videa, ale vlastně jako nikdo moc o tom neví, protože on si dal na svůj kanál a nikde se to neobjevilo. A byť je to super obsah, tak vlastně jako je to škoda, že to nikam nedostane. Tak vlastně i tomuhle tomu pomáhat. No a jak byste vlastně teda nadefinoval, protože myslím, že to je něco unikátního pro váš projekt, to, že tam je zatím nějaká nadace, o žádný nadaci Netflixu nevím, takže jako těch různých videoplatform, tak máme několik, samozřejmě vaše je unikátní v tom, že má ty křesťanské obsahy, ale jak si vlastně představit to propojení mezi Filmanou a nadací Filmana? Je Filmana taková ta teda webová filmotéka, na kterou se dostaneš zadám filmana.cz. Je to způsob, jak financovat ten fond, nebo jak vlastně, jak byste popsal ten vzájemný vztah? Máte pravdu, že to je malinko hybridní, na druhou stranu tenhle model vlastně jako existuje, v podobném duchu má vlastně i třeba televize Noé, tady v našem prostředí, v tomhle mediálním. Ten princip je v tom, že nadační fond, pozor, je to trošku rozdíl proti nadaci, nadační fond je nějakou záštitou toho celého. Nadační fond nemá přímého jako vlastníka. Jsou tam zakladatelé, je tam nějaká správní rada, ale neexistuje tam přímý vlastník, to znamená, nikdo z toho nemůže vyvádět žádný jakoby zisk, nikdo se na tom nemůže obohatit, nikdo to vlastně jako nemůže úplně ukrást, protože je to jako nezávislá entita. Nikdo to nemůže jako zcizit. A pro nás bylo důležité vlastně založit něco, co nebude závislý úplně zcela na nás jako zakladatelích, ať už jako lidsky, tak časově. To znamená, jako ve chvíli, kdy my z nějakých důvodů už to nebudeme chtít nebo moc dělat, tak aby jsme měli entitu, která s kýmkoliv jiným to vlastně jako může pokračovat. A byla vlastně v čase, neměla konec v čase. Jo? Ať už s naším věkem nebo s naší jako neschopností to dál posouvat. Protože to vnímáme jako taky velmi důležitou věc, jako v určitý moment, že člověk už jako dal, co měl a už by měl to předat dál. Což je těžký. Takže to je jeden point. Druhý point je to, že vlastně pro nás je důležitý, aby celý ten projekt aby jsme se na tom neobohacovali. Zároveň samozřejmě říkáme celku veřejně, že samozřejmě každý dělník má právo na svou mzdu, takže my jako chceme, aby lidé, kteří na tom pracují, dostali za to zaplaceno a zároveň tím pádem, aby odváděli profesionální práci, aby jsme mohli najmout profesionály a aby to celé vlastně fungovalo. Zároveň vlastně jako nechceme to dělat jako biznis, na kterým prostě si zbohatneme. Proto je vlastně jako nadační fond, pod kterým je jako založené dceřiná firma, která provozuje reálně tu platformu jako takovou. Je to vlastně jako z technických důvodů, protože provozovat něco pod nadačním fondem vlastně jako je malinko administrativně náročnější a vlastně pro všechny i instituce jednodušší, když to spravuje normální firma. Ale vlastně jako cokoliv ta firma v budoucnosti vydělá, tak vlastně jde do nadačního fondu a ten nadační fond potom v souladu se svým účelem ty peníze jako použije, rozdělí dál a podobně. A to narážím ještě na další věc, že vlastně pro nás je jako velmi důležitý, aby ten projekt v nějakém horizontu byl finančně udržitelný, aby tam byl ekonomický model, to znamená, aby jsme
jakmile se to rozjede, dostane do nějaké fáze, nebyli závislí na žádných jako provozně na dalších jako darech, nemuseli jsme každý rok žádat všechny okolo, aby nám dali peníze. Aby jsme měli vlastně jako komunitu diváků, která jasně nějakým svým finančním příspěvkem, ale podpoří provoz té věci a bude jim to dávat smysl. A vlastně jako vyzbíráme to takhle od jednotlivých lidí, kterým za ty peníze zároveň dáme kvalitní službu, která jim bude přinášet nějakou přidanou hodnotu do jejich života. Samozřejmě s tím neříkáme, že nebudeme přijímat žádné dary. Ve chvíli, kdy budeme třeba natáčet nějaký filmový projekt, tak tam samozřejmě to už z těch peněz asi nebude úplně financovatelné. Ale pro ten jako provoz jako takový, ten chceme, aby určité co nejbližší době byl finančně udržitelný a tím pádem mohl být i nezávislý na nějakých jako vlivech okolí. Takže už aktuálně třeba u vás funguje to, že podporujete aktuálně nějaké tvůrce při tvorbě jako nových filmů, nebo ještě právě čekáte, až se vlastně dostanete do toho stavu, kdy už jako budete právě mít ty finance takový, že si budete moct jako právě dovolit takhle podporovat i nový vznik? Už to začíná fungovat. Malinko není to tak, že bychom zatím měli s filmem jako takové nějaký zisk, tam prostě jsme ještě asi dlouhou dobu budeme v nějaké jako trošku boji v tomto ufinancovat, aby to mohlo fungovat. Tam rozhodně to není růžová ta situace. Na druhou stranu právě tím, co děláme, tak se nám podařilo sehnat třeba nějaké drobnější zdroje třeba od někoho, kdo tu naši myšlenku podporuje. A už vlastně jako máme vypsané takové jako výběrové řízení na vlastně jako tvůrce pro dokumentární film o Neratově, který máme v plánu, kterému máme v plánu pomoct vzniknout. A zároveň jsme v kontaktu s několika tvůrci, kterými právě budeme dávat nějaké finance na to, aby mohli vytvořit nebo začít vývoj nějakého díla. Každopádně jsme pořád v začátku a teďka máte nějaký vize, tak kde vidíte Filmanu za 5 až 10 let? S tím vším, co jste nám popsal, takže chcete, co by byl za vás ideální stav, tak třeba za těch 5 let? Tak úžasný by bylo mít komunitu diváků, díky které právě bude jako Filmana velmi živá. To znamená, že jednak bude ufinancovatelný ten její provoz, to znamená jako nákup filmů, nějaká propagace, tvorba vlastně obsahu kolem toho. My chceme zase v nějaké blízké budoucnosti tvořit jako doplňkový obsah k těm filmům, to znamená po skončení nějakého buď to náročnějšího filmu, tak bude třeba diskuze s někým, kdo tomu jako rozumí a dokáže rozšířit obzory divákům o tom, jak se na ten film dívat, jak myšlenky z něho vstřebat a podobně. Takže mít tu platformu na takové úrovni, v jaké jsme si vysněli, to znamená jako tak maximum křesťanského obsahu, mít co nejvíc dubbingu, protože chtě nechtě pro nás mladé to není úplně tolik jako zásadní, ale pro velkou část našich diváků je dubbing prostě důležitý. Na druhou stranu je to jako extrémně drahá věc pro nás tuto chvíli. Uvidíme, co AI udělá. Už jsme právě testovali i AI dubbing na jednom teďka projektu, vlastně, co bylo na poslední době. Myslím si, že to málo kdo poznal. Byť to tam je napsané. Takže mít funkční platformu, zároveň vlastně jako mít už vytvořený jako těžko říct, kolik máme teďka prostě seznam třeba 30 různých projektů, které bychom vlastně jako chtěli jako produkčně iniciovat nebo nějakým pomoct na svět. Ať už to jsou vlastně jako filmy nebo dokumenty nebo dokumentární seriály, které chceme dostat do médií běžných, to znamená jako v souladu s tou naší vizí dostávat ten křesťanský obsah i dál za hranice té naší jako bubliny. Vlastně točit věci, a to pak můžu navázat, že už jako tyhle ty kroky taky probíhají jako aktivně. Tak dostat XY filmů prostě ven na Netflix, na Novou, do České televize a podobně. A zároveň třeba pomáhat i jako vevnitř v církvi, protože vnímáme jako, že to video a film má prostě jako fakt obrovskou sílu a hrozně málo to využíváme. Takže prostě udělat seriál pro náboženství, pro katechety, pro běžmovance, pro pastorační asistenty, vlastně nějaké videokurzy. Těch jako možností jsou fakt jako obrovské množství a myslím si, že tohle všechno jako třeba za těch 5 let jako je fakt reálný a dosažitelný. Tak možná se tady za 5 let potkáme, jestli ještě my budeme v tu chvíli existovat a budeme moc kontrolovat, jak se to hodně povedlo. Hostem Ecclesia Podcast je zakladatel křesťanské streamovací platformy Filmana
Jan Perout. Pojďme se teďka podívat na obsah, na to, co všechno můžeme na Filmaně najít. Předpokládám, že probíhá nějaká selekce toho, co se na Filmanu dostane. A vy máte nějaký proces, nebo máte nějak pojmenovaný, jaký filmy tam chcete, jaké ne. Předpokládám, že když jsou tam křesťanský filmy, tak by se tam především měly nacházet i s křesťanskou tématikou, ale koukáte se třeba i na uměleckou úroveň křesťanských filmů, protože za mě osobně velmi často narážím na filmy, které, a věřím, že i pro vás, který máte vystudovanou kameru, ve kterých je jako všechno špatně, protože jsou malý rozpočty, nejsou peníze na nic. Takže koukáte se i na tu uměleckou kvalitu filmu, které dáváte. Jak byste pojmenoval kritéria výběru filmu, aby se objevila na Filmaně? Jako jednoznačně tu kvalitu řešíme. Samozřejmě jednak z toho titulu, že jsme filmaři, to znamená pro nás jako není důležitý jen ten obsah, ale i ta forma. Což si myslíme, že je prostě i pro diváky prostě forma doplňuje ten obsah. On to vlastně jako nejde oddělit. A přesně jak říkáte, vzniká jako obrovské množství, často v Americe, filmů, které vzniknou, mají možná zajímavé téma, ale to je tak všechno. Protože prostě při tom množství a při těch rozpočtech to není možné dělat jako, nebo u nich to není možné dělat jako kvalitně. A často to dělají lidi, kteří to dělají vlastně jako z čirého nadšení, což je jako super, ale bohužel tam chybí vlastně ty zkušenosti. Takže to množství filmů, které my nevezmeme právě i kvůli kvalitě, jako je obrovský. Snažíme se samozřejmě na každý film dívat individuálně. Je to tak, že ten proces výběru nemáme ho úplně jako do detailu popsaný, tak jako, že by tam byly jednotlivý kritéria, jako co oškrtneme, tady to má, tady to nemá, tady to má, tady to nemá. Je to spíš jako víc intuitivní. My máme vlastně jako malý tým lidí, který se tomu věnuje. Do určité míry spolupracujeme i třeba s portálem Film a Spiritualita, který recenzuje filmy a právě jako často filmy, které jsou umělecké, ale zároveň to křesťanství v nich je spíš minoritní. Takže vlastně my se snažíme uvádět vlastně jako od každého trošku v rámci možností, které máme. Jo. Zase my jsme na začátku měli nějakou představu o rozpočtu, který na to budeme mít, což se úplně nepodařilo sehnat a naplnit. Zároveň jsme prostě jako chtěli platformu spustit v čase a v nějaké míře. Takže jsme v tom, co jsme mohli, jsme nakoupili nebo sehnali filmy, které bylo možné sehnat. Takže jedním limitem jsou samozřejmě peníze, protože paradoxně některé kvalitní filmy jsou velmi levné a některé buď to nekvalitní nebo staré filmy jsou velmi drahé. Takže tam vůbec nefunguje jako nějaká korelace mezi kvalitou a cenou. Tím, že byť jsme filmaři, tak vlastně tohle je distribuční obor, což je pro nás vlastně taky jako něco úplně nového. Takže se v tom jako už jsme se v tom trošku zorientovali, ale pořád ještě objevujeme nové věci. Takže a zároveň ne ke všem filmům se dokážeme jako dostat. Jo, že buď to nějací větší hráči nám třeba nedůvěřují a vlastně jako řeknou, přijďte za rok, až budete fungovat a pak teprve se budeme o něčem bavit. Takže je tady spousta jako amerických filmů, které jsou jako notoricky známé z té kategorie křesťanské. Lidi nám píší, proč tam nejsou, my bychom je tam rádi měli, ale oni nám napsali, že nám se tím nedají. Takže jsou tam takové zákonitosti. A co se týká té kvality, teďka právě nedávno jsme měli týmovou schůzku, tak kolega to tam zmiňoval, že opravdu jako přijde nám od amerického distributora balíček 100 filmů a z nich jako vlastně můžeme vzít třeba 2. Že opravdu větší část tím, že ten trh je velký, že to křesťanství je tam jako jinak rozvinuté, tak tam toho vzniká opravdu obrovské množství, které pro jednak tím mindsetem toho filmu, který prostě pro evropského diváka není úplně dělaný, a druhá tou kvalitou i tím jako poselstvím to prostě není úplně to gro prostě pro člověka tady ve střední Evropě. Berete v potaz třeba i věci, jako že je ve filmu třeba viditelné násilí, případně nějaké erotické scény. Vnímáte to jako něco, na co se musíte zaměřit? Jako jestli to budete právě jako publikovat nebo ne? Určitě to vždycky jako citlivě zvažujeme, protože nechtě jako věřící diváky na tyhle ty věci jako citlivý a chápeme, že když je na křesťanské platformě, že většinu vidíme, jak by si přál tam vlastně jako nic takového nemít.
Na druhou stranu jsou filmy, které i přesto, že třeba obsahují násilí nebo nějaké vulgarity nebo nějaké něco spojeného se sexualitou, tak i přes tohleto si myslíme, že tam mají, že je potřeba, aby u nás byli, protože to jejich poselství nebo ten jejich příběh je natolik silný, že to vlastně vyváží to, že tam jsou tyhle ty věci. Zároveň já pořád osobně si říkám, násilí, vulgarity i sexualita je v součástí lidského života a chtě nechtě, i kdybychom to chtěli jako vyextrahovat, tak budeme žít na nějakém růžovém obláčku, který nemá jako s realitou nic společného. A tvářit se, že to neexistuje, je prostě jako špatně. Zároveň, když si vezmeme Starý zákon, tak tam tyhle ty věci jsou i v té Bibli, že jo. Takže vlastně jako byť samozřejmě, když třeba můj vlastně oblíbený film Corpus Christi, ve kterém přesně všechno, co to popisujete, tam je, zároveň je prostě podle skutečné události a ten příběh a to pojetí jednak filmařsky, jednak jako příběhově je to vlastně natolik silný, že jsme ten film tam uvedli. A samozřejmě máme zprávy, že to je super, že tam je. Máme zprávy, že jsme se úplně zbláznili, že ten film jsme tam dali. Takže samozřejmě snažíme se tam napsat, že ten film prostě není vhodný úplně pro každého, že tam jsou tyhle ty věci, ale chápeme, že některé diváky to prostě může zklamat. Mrzí nás to, ale zároveň si furt myslíme, že to místo to tam z důvodu, který tam jsou k tomu uvedený má. No třeba velikonoční události, že jo, křižování Krista, jako kdyby tam nemělo být násilí, tak to trochu nebude dávat smysl. A v tomhle třeba umlčení Krista je vlastně příklad, kde pro někoho to bylo až jako moc drsný, naopak někdo právě skrze to násilí, skrze třeba tu jakoby nepříjemnost toho pociťuje, tak se pak mnohem víc může vcítit. Hodně lidí se na to kouká na Velký pátek, aby si jednoduše jako umocnil, co pro nás vlastně Ježíš jako musel vytrpět. Takže, jak říkáte, asi se záleží, jak to násilí je vždycky použitý, ale určitě věřím, že to přesně ta hrana může být velmi náročná na hledání, protože každý vlastně to může cítit jinak. Vy jste zmínil seriál The Chosen. Já myslím, že pro hodně lidí to bylo jako moment, kdy si uvědomili, aha, oni jako křesťanský filmy můžou být jako kvalitní a dobře udělaný. Čím myslíte, že se to tak jako podařilo, co se všechno potkalo tak, že mohl vzniknout takhle jako velký, dobrý a kvalitní projekt? Asi to musela být souhra nějakých vlivů. Na druhou stranu člověk si říká, kde, když ne v Americe. Země neomezených možností, zároveň vlastně jako velké množství věřících. A zároveň tím, že ta země je velká, je to jeden jazyk, tak je možné vlastně jako zasáhnout obrovské množství lidí a vlastně tím pádem i jakoby vybrat v rámci nějaké sbírky jako velké množství peněz. Což, když bychom si srovnali s Českem, my jsme taky dělali sbírku, podařilo se nám vybrat vlastně jako nemalé peníze, na druhou stranu tam je to jsou násobky. To znamená, když dáte dohromady jako nějaký menší tým lidí, který má zkušenosti profesionální, měl tuhletu vizi a dokázali ji nadchnout i malou část Američanů, tak vlastně jako už to dalo nějaký rozpočet, se kterým se dalo fungovat. A tomu jako muselo to přijít. Jo, tím, že a to vlastně jsou to mladí tvůrci de facto a většinou doména křesťanských filmů je doménou, nebo křesťanské filmy jsou doménou často starších tvůrců nebo zavedenějších režisérů, kteří to vezmou nějakým svým způsobem a Chosen tím, že vlastně to dělal jako mladší režisér, mladší tým, tak přesně přišli s nějakou myšlenkou v nějaké době, kde se jim to podařilo zrealizovat a teď už jedou. Tak je to taková motivace, že to fakt jde a když se podaří, tak vlastně můžou vznikat i velké a dobrý projekty. Pro nás vlastně jako velmi inspirativní právě ta komunita, která kolem toho vznikla a i ten způsob vlastně financování, který vlastně jako díky tomu crowdfundingovému financování a oni vlastně jako tam teďka došlo k nějakým změnám, ale vlastně jako tam byla jako možnost vlastně investičního financování toho projektu přes jako platformu toho Angel Studia, které tam vlastně na začátku pracovalo. Což je taky vlastně jako zajímavé, inspirativní. Třeba teďka v tomhle duchu vzniká, teď nevím, jestli je to film nebo seriál o Davidovi, dětský animovaný, který má jako na naše rozpočty jako neuvěřitelně obrovský rozpočet, to jsou vlastně jako miliony dolarů. Teď nevím z hlavy, ale fakt je to jako hrozně moc. A je to právě super, protože jenom díky tomu, že vzniknou opravdu kvalitní animovaný seriál nebo film, který se vyrovná těm ostatním. Tím pádem prostě pro naše děti je to jako koukatelná věc, která jim může něco přidat. A mohlo vzniknout právě jenom díky tomu, že spousta lidí se do toho složilo a zároveň i se tam jako zainvestovalo svoje peníze, který čekají jasně, že se jim třeba něco z toho vrátí, což ale jako je na to je absolutně jako reálná šance.
A je to jako naprosto legitimní způsob, jak tu věci financovat. A u nás začínají vznikat vlastně jako podobné platformy, které umožní právě něco jako dobročinné investování. A to je zatím v zárodku. A je to taky ve Zlíně. To zní, že ty finance jsou fakt jako takřka alfa a omega vzniku dobrého filmu. Myslíte si, že právě jako v našem československém prostředí je určitá naděje, že by se někdy mohlo investovat více peněz právě do takovýchto filmů? Nebo setkal jste se někdy třeba s tím, že vám někdo odmítl poskytnout peníze právě kvůli tomu, že se jedná o křesťanský obsah? Měl jste někdy takhle jako ten náraz jako do té reality, jako třeba toho prostředí, ve kterém žijeme? Myslím si, že to je výrazně těžší než jinde, než třeba v Polsku. Vlastně v Polsku je jednak velmi silná komunita jako filmařů, velmi silná komunita věřících a tam si myslím, že to má jako mnohem větší naděje. Na druhou stranu my můžeme tvořit prostě nejen pro náš jako rybníček, takže jako ve filmovém průmyslu vlastně jako spolupráce mezi napříč jednotlivými zeměmi je naprosto běžná a vlastně pokud chce někdo ve filmu něco dosáhnout, tak v tom Česku to vlastně stejně nezvládne. Takže je to celku jako velká vize, ale jako na to, aby mohl vzniknout opravdu třeba hraný film nebo seriál, který bude mít ty kvality, které chceme, tak stejně bychom se museli domluvit napříč jako dalšími zeměmi, třeba z toho našeho středoevropského regionu. Protože ten náš trh zároveň tím, že z těch věřících tu tolik není, tak je prostě je to trošku komplikovaný. Co se týká seriálu Chosen, tak je potřeba dodat, že vlastně on u nás na platformě zatím v tuto chvíli není. Paradoxně bylo to vlastně první věc, kterou jsme jako začali řešit, aby jsme ji sehnali, takže vlastně jako první distributor nebo první kontakt, kam jsme psali, tak byl Chosen. Je to rok a půl a pořád jsme se nebyli schopni ani z různých stran vlastně jako k tomu dostat. Oni mají toho celku dost, je to tam jako komplikovaný, na druhou stranu je to líto, protože na druhou stranu je nám to líto, protože je to vlastně jako důležitá zajímavá věc. Máme tam aktuálně odkaz na Chosen TV, kde je možné vlastně jako nyní zhlédnout všechny 3 série i s českým dubbingem online zadarmo, takže to je vlastně jako v pohodě, ale bohužel snažíme se ho to sehnat i k nám na Filmanu, ale zatím jsme nebyli úspěšní, byť šli jsme na to i přes jednoho australského distributora, takže vlastně z Česka přes Austrálii jsme se snažili sehnat americký seriál a ani to nepomohlo, takže bojujeme, ale není to ideální. A když tady zůstáváme u kvalitní tvorby, kdybyste měl vybrat 3 nejlepší filmy nebo seriály, které teďka v tuhle chvíli lze na Filmaně shlídnout? To se nedá říct, co je nejlepší, to je hrozně subjektivní. My trošku bojujeme malinko odbočím, bojujeme s tím, že jasně filmy jsou vlastně jako mnohem jednodušší si pustit film, než třeba otevřít knížku, třeba Bibli nebo nějaký jako těžší text. A na druhou stranu i pro mě je občas některý večer prostě těžký si pustit těžký film. A často ty křesťanské filmy jsou o tom, že má někdo rakovinu, že někdo někomu něco udělal, že je nějaký trauma. Je to vlastně trošku jako těžší, takže jednak naší jako vizí je zkusit udělat film, který bude zábavný a bude křesťanský. Nebude o žádný tragédii. A vidíme to i jako na statistikách toho, na co se tam lidé dívají, že vlastně opravdu ty jako lehčí filmy, typu třeba, a mě třeba taky jako bavilo film Jen samé krásné věci, italský film, který jako i zároveň jako hrozně soudobý i skrz ty věci, které řešíme v poslední době, to znamená migrace, cizí lidé, kteří nám jako vstupují do našeho prostoru. A je to udělané s takovou jako lehkostí a je v tom spousta myšlenek, ale zároveň tam nikdo nic netlačí, takže to je vlastně jako za mě dobrý příklad této kategorie. Tak super, co třeba teďka jsme uvedli vlastně konečně taky nějaký obsah pro děti. Takže vlastně moje děti hrozně moc baví vidět ty věci, o kterých se v tom kostele bavíme, tak vidět to nějak jako stvárněný, hýbající se, mluvící se. Což je taková trilogie Bůh s námi, Apoštolové a teď nevím, jestli ten třetí. Prostě trilogie od vlastně jako Ježíše po Apoštoly. Takže to si myslím, že je jako super věc taky vlastně i pro rodiče, že člověk to vlastně to tam jako vidí sformovaný, je tam spousta myšlenek, spousta vlastně jako příkladů. Doporučuji určitě dívat se i s dětma. A
dovolím si udělat takovou drobnou v úzovkách reklamu. Teďka vlastně nově máme na Filmaně dokumentární film Každý krok se počítá Řím, což je film, na kterém Filmana participovala jako koproducent, to znamená zaplatila část výroby toho filmu. Je to film o poutní cestě, který měl premiéru na Velikonoční neděli na České televizi. A je to film o tom, že jsme vzali nevěřící lidi a poslali je na poutní cestu do Říma. A chceme vlastně nalákat další mladé lidi a daří se to. Máme teďka spoustu zpráv od lidí, kteří se právě jako na základě toho filmu chystají na poutní cestu. Stejně jako od prvního dílu, kde jsme poslali zase Kazmu do Santiaga. Byl před 2 roky, vlastně Každý krok se počítá jako 1, kde jsme vzali Kazmu a poslali jsme na poutní cestu do Santiaga, což samo o sobě zní skoro jako vtip. Ale přesně nejparadoxnější na tom je, že vlastně dělá to můj kamarád, nevěřící režisér. Ale jsou to filmy, které běžného diváka na té české televizi vlastně jako překvapí, protože klasický film o poutní cestě bude vypadat určitě jinak než tyhle 2 filmy. A zároveň se na ten film podívají mladí lidi, protože tam jsou jejich jakoby idoly, jejich vrstevníci a tím pádem je dostaneme k tématu, na který by si normálně vlastně jako nepodívali a můžeme poslat na tu poutní cestu, která potom sama o sobě může třeba nějak jako proměnit nebo nějakým otevřít nějaký obzor, kterým třeba netušil, že mají. A ten primární teda účel byla ta Česká televize, protože tam jsou ti lidi, kteří by si třeba Filmanu nepřeplatili, protože prostě to pro ně není. A aby jsme dali nějakou přidanou hodnotu našim divákům, tak je tam vlastně ještě bonusový díl s pátrem Janem Peňázem, který vlastně jako poutní cestu do Říma absolvoval a zároveň takový jako napsal i tom i knížku, tak vlastně takové povídání vlastně víc do hloubky o jako duchovním rozměru poutních cest a poutnictví jako rozšíření k tomu. Takže to je samozřejmě trošku sobecky můj tip, protože jsme na tom dělali nějakou dobu, ale je to věc, ze které mám radost, na kterou máme celkou pozitivní reakce právě od lidí zvenku. Bylo by to smutné, když jsem se ptal na něco, co se vám líbí, kdyby se vám nelíbilo to, co jste vytvořil, tak to by mě bylo. Já jsem samozřejmě velmi sebekritický, takže jako cokoliv, co uděláme, tak k tomu mám samozřejmě obrovské množství věcí, co by šlo udělat jinak, ale pojďte do toho. Jste narazil na téma evangelizace a pastorace a o tom se budeme bavit v další části. Posloucháte Eklézia podcast dnes s Janem Peroutem na téma projektu Filmana. Vy jste nám před tímto rozhovorem napsal, že takhle na první pohled vypadá Filmana jen jako stránka s filmy na internetu, ale ta vize je o dost širší. A to v kontextu vlivu a využití médií v pastorační a evangelizační praxi u nás. Komplexní věta, napsal jste to hezky. A my už jsme se toho jako několikrát dotkli, ale pojďme se teďka jako specificky bavit o tom, co teda tím vlastně myslíte. Takže jak by třeba tuhle platformu mohli využívat kněží? Jak se to dá vlastně využívat třeba právě k pastoraci? Tak primárně asi tím, že si předplatí. Ne. My si myslíme, že aspoň vlastně soudě podle sebe, jak člověk vlastně tu víru žije takovým tom jako běžným pracovním týdnu, běžným nasazení, vlastně zase tak moc ne. Jo? Když člověk není úplně jako fakt velký nadšenec a nechodí prostě jako pořád na mši nebo opravdu jako nečte duchovní literaturu. Já se přiznám, já na to fakt jako i s dětma, s domem a se vším možným s prací vlastně jako fakt mám málo jako energie prostoru. Takže vlastně už jenom to, že si člověk, ať už teda jako v té placené nebo i v té neplacené sekci, kde taky nabízíme vlastně jako nějaký obsah, snažíme se to taky postupně rozšiřovat. Když si udělá jako chvilku a podívá se na něco, tak už vlastně tím se nějakým způsobem vzdělává velmi jako light, ale vzdělává v té víře a nějakým způsobem jako nad tím může přemýšlet a může mu to jako něco dát. Takže vlastně už jenom to, že se na něco podíváte, vás může posunout. Využití pro kněží řešíme teďka třeba, jak bude léto, tak nějakou konkrétní věc. Často se promítají různé filmy na farách a podobně, jako letní kina. Prakticky vždycky je to, jako, že někdo někde stáhne nějaký film a ten se tam promítne. Takže se snažíme jako vytvořit nabídku, kterou by, když vlastně někdo bude chtít udělat letní kino, tak bude od nás mít nabídku, že jim oficiálně domluvíme ten film,
samozřejmě bude to možná stát nějakou korunu, možná na to něco přispějeme my, ale vlastně jako budu ten film tam mít jako legálně a zároveň s nějakou jako jistotou toho, že to má nějaký jako přesah. Takže to je jako celku konkrétní věc. A myslím si, že jako velké použití do budoucna je při přípravě třeba nebřimování, při nějaké formaci pastoračních asistentů a podobně, protože třeba pro ty běžmovance často to jsou lidé, kteří právě ten vztah k té víře si trošku možná hledají a myslím si, že prostě přes ten film je ta cesta vlastně jako nejjednodušší. Třeba právě v té sekci zdarma je polský film Povolaný, který vlastně jako se snaží trošku takovým jako dramatickým způsobem tohleto přiblížit. To znamená, že tam jako je kněz v nějaké rodině, která je vlastně jako proti církevní, nebo ta máma je tam jenom vlastně jako věřící, ostatní se na to dívají jako velmi skrz prsty a velmi kriticky. A tak nějak možná trošku naivně, ale zároveň to jako se snaží odpovědět právě na otázky vlastně jako lidí, kteří jako hledají, kteří moc jako nerozumí některým věcem a podobně. A zároveň tam jsou příklady pak jako reálných lidí, kteří jako uvěřili, kteří asi tuhletu jako proměnou prošli. Takže to jsou věci, které vlastně jako můžou na celé té cestě člověka tou vírou nebo tím každodenním životem ho provázet. A myslíte si, že má film i tu moc někoho ke křesťanství jako takovému přivést? Máte případně nějakou zkušenost s takovým člověkem? Zatím myslím, že fungujeme celku krátce na to, aby jsme někoho ještě úplně přivedli konkrétně, ale ze života. Takhle, myslím si, že má určitě velkou moc ho jako vzbudit spoustu otázek a nějakým způsobem člověka přimět k tomu, aby o tom víc přemýšlel, aby se o to víc zajímal. Mm-hmm. Samozřejmě myslím si, že obrovskou roli tam hraje vždycky jako osobní zkušenost, osobní příklad někoho reálného, to znamená, ve chvíli, kdy se člověk narazí na film, který ho nějakým způsobem osloví, tak je důležité potom potkat se s reálným člověkem, který mu to může reálně předat. Mm-hmm. Takže nemyslím si, že film by mohl sám od sebe, jenom že člověk se podívá na film a bude se hned nechat pokřít, ale minimálně může být takový ten startovač anebo pošoupnutí na nějaké cestě. Mm-hmm. Na konci ještě, když bychom se bavili trošku o budoucnosti, můžete nám nastínit, jaký třeba teďka další máte plány, co novýho na Filmaně ještě přibude. Třeba nás napadají, jestli tam Slovo na neděli od Cehalíka, jestli by se tam nemohlo objevit, nebo další nějaký jakoby křesťanský videomateriál, který třeba už je, ale jestli se bude propojovat. Jo. Jako tou druhou myšlenkou, nebo těch myšlenek máme vlastně jako spoustu, snažíme se nedělat úplně všechno hned na začátku, takže vlastně teď se snažíme udržet a vybudovat vlastně platformu jako takovou samou o sobě. Ale vlastně třeba tou druhou myšlenkou právě je agregovat ten typ obsahu, to znamená rozhovory, videopodcasty, youtubery a podobně. Tak se těšíme, až bude Ecclesia podcast. Nebo různé budeme rádi. Nebo různé kněze, kteří právě jako publikují svůj obsah na sítích. Tak vlastně jako zase združíte na jedno místo a zároveň dát třeba lidem možnost podpořit toho daného tvůrce. Mm-hmm. Protože často ti lidi to dělají vlastně jako značení, dělají to super, ale nemají k tomu vlastně žádnej, kromě některých nemají k tomu vlastně žádný aparát, jak by si třeba mohli požádat ty lidi o nějakou podporu a tak. A v tom může se hrát velkou roli ten nadační fond, který buď to sám od sebe může ať už svým know-how, nebo i třeba nějakýma financema nadějného tvůrce podpořit a zároveň umožnit divákům vlastně ho podpořit. To je vlastně jedna z těch vizí. Druhá je vlastně jako pomáhat nebo nabízet vlastně i směrem do církve tvorbu obsahu vlastně jako nového, co třeba jako řeším teďka poměrně aktuálně u sebe, jak předávat vlastně jako víru v rodině dětem. Jo, že já se samozřejmě jako snažím nějak, ale člověk sám od sebe, není to jednoduché. A takže natočit vlastně jako edukativní seriál, který sice nebude úplně filmový, ale prostě bude mít jako obsahovou přidanou hodnotu, zároveň samozřejmě bude pěkně natočený, který pomůže rodičům s nějakými typy a vlastně s přemýšlením nad tím, jak těm dětem tu víru předat jako lépe, přístupněji a tak, protože samozřejmě všichni se potkáváme s tím, že proč mám chodit v neděli do kostela a už jdem zase do kostela a podobně. A na Velikonoce 5krát do kostela každý den a tak. Oni to nakonec jako zvládnou, ale když budeme nějaký nástroj k tomu, jak jim to těm dětem jako líp vysvětlit, líp ilustrovat, tak si myslím, že to může být vlastně jako velká přidaná hodnota. A vlastně v podobném duchu
nějaký typ obsahu vlastně pro katechety do náboženství. Ať už vlastně jako třeba vzít nějaký film, který my máme a vystřídat z něho jednotlivé pasáže a nabídnout ho ve spolupráci třeba, nebo po domluvě s tím distributorem nabídnout ho právě pro použití v náboženství, případně vytvořit vlastně jako obsah nový, což je běh na další trať, ale myslím si, že potřebný, protože teď jsem zjistil, že můj syn ve 3. třídě se učí ze stejné učebnice, jako jsme se učili my v náboženství. A přece jenom jako i po 20 letech, možná víc, vybarvovat obrázky pořád v hodině Ježíše přijde trošku málo. A je to spousta lidí, kteří dělají jako dobrou práci, ale vlastně jako potřebují i ty nástroje. A v tomhle si myslím, že dokážeme jako nějakým způsobem pomoct. Protože přece nějaký drobný know-how a nějaký nadhled nad těma věcma asi máme. A dokážeme, myslím si, že pomoct i propojovat jako různé jako lidi mezi sebou a nechceme po někom, aby nám všechno zaplatil. Říkáme, máme tady nějaké možnosti a pojďme dělat ty věci společně. Jo, naší vlastně jako tu nadvizí vlastně jako umět propojovat ty jednotlivý lidi, místa, instituce, protože nám přijde, že to jako každý si trošku jako žije na tom svém rybníčku a úplně se to jako nespojujou ty síly. V té filmařině je to jako v celku běžný, že se jako spojujou, protože musíte spolupracovat, abyste mohli vytvořit něco dobrého. U nás je to trošku tak, že se to úplně nedaří možná tak, jak by bylo záhodno na křesťany. Paradoxně situace třeba na Slovensku je mnohem horší, že tam vlastně jako mediální prostředí je výrazně konkurenčnější než u nás. Zároveň vlastně jako, byť tam máme navázané nějaké spolupráce, tak naopak některé se vůbec nepodařilo. Takže je to vlastně jako velmi zajímavý. A tou naší jako vizí je právě pod tím nadačním fondem udělat nějakou v uvozovkách jako platformu, ještě nemáme jako úplně ucelenou představu, na které by se mohli právě jako filmaři, média potkávat, mluvit o tom, jak ten jak ten mediální prostor vlastně jako zlepšovat, jak na něm spolupracovat, co nového vytvářet a ty síly spojovat a netříštit. Dobře, moc děkujeme. Na závěr se všech našich hostů ptáme na 2 otázky. Tou první je, zda jsme něco zapomněli zmínit, nebo vám teď došlo, že byste ještě rád třeba řekl, dodal, aby naši posluchači o nic nepřišli. Jo, asi co mě napadá, co je věc, se kterou možná trošku bojujeme, je to, že tím, že vlastně náš model toho financování toho projektu je takový, že chceme vlastně jako předplatné za to, aby se člověk mohl na něco podívat. Kromě teda té sekce, kde jsou filmy zadarmo jenom po registraci. A tím pádem u spousty lidí vlastně spadneme do škatulky jako komerční projekt, který chce prostě za něco peníze a což buď to není křesťanské, s čímž úplně jako nesouhlasíme, protože vlastně jako základy vůbec jako třeba akciových společností, základy prostě ekonomiky de facto leží jako v křesťanství, leží jako v řádech katolických. A jak říkají právě naši kolegové z nadačního fondu Teovia, se kterými spolupracujeme, tak ty peníze jsou vlastně jako krev, která proudí v žilách. Ve chvíli, kdy ta krev stojí, tak ten projekt nežije. A ty peníze vlastně jsou nějaký hnací motor, nejsou pro nás jako cíl, jsou jenom prostě nějaký prostředek, který umožní to, aby to mohlo žít. A my se to snažíme prezentovat a je to tak, že prostě tím příspěvkem, tím předplatným vlastně jako podpoří ten projekt jako takovej. Jasně dostanou za to službu, že se můžou podívat na filmy, ale díky tomu umožní vlastně všechno to, o čem jsem tady mluvil. Jo, takže možná takový jako apel, tím, že vlastně si předplácíte Filmanu, tak jasně získáváte filmy, ale zároveň pomáháte jako celému širokému projektu, aby mohl nastartovat třeba nějaké změny, nastartovat nějaké věci v celé té vlastně jako mediální společnosti. A s tím trošku bojujeme, že prostě ve chvíli, kdy opravdu nutíte ty lidi platit za něco, co je třeba jinde, nebo zdá se, že může být zadarmo. A ty filmy tím, že vlastně jako pirátství u nás má jako dlouhou historii, tak vlastně se vžilo to, že vlastně film je veřejný majetek a vlastně nikdo netuší, jak obrovský úsilí a obrovský peníze jsou zatím jakýkoliv film, jakýkoliv audiovizuální dílo vyrobit. A že tím, že vlastně film se stáhnou, podívám se na něj, že to není úplně OK. A jak říká nejmenovaný kněz, je to sice jen lehký hřích,
ale i tak to není úplně OK. Ale papež František říkal, že kdo sdílí, ten násobí, takže jestli se to netýká i tohohle? Ne, asi ne. Asi ne. A na úplný závěr, máte ještě nějaký pozdrav nebo vzkaz pro naše posluchače, ať se s tím můžeme rozloučit? Dívejte se na filmy, posílejte filmy lidem, posílejte nám tipy na filmy, které byste na filmu nechtěli vědět. Máme jich sice v seznamu těch, kterých chceme se na to jako mraky, ale budeme rádi za každý tip a držte nám palce a modlete se za nás, ať to všechno zvládneme, protože není toho málo. A bez božího požehnání marné lidské namáhání. Moc vám děkujeme. Hostem Ecclesia Podcast byl Jan Perout, který s námi mluvil o své platformě Filmana. Pane Peroute, moc děkujeme za váš čas a přejeme vám mnoho úspěchů, aby se projekt povedl, rozběhl a pomáhal v rozšiřování křesťanských hodnot dál do světa. Děkuji za pozvání. A loučíme se i s vámi, naši milí posluchači, přejeme vám krásný čas do dalšího podcastu a pokud byste ho chtěli strávit, třeba takže se podíváte na nějaký hezký film na Filmana a mrzí vás, že ještě nemáte předplatné, tak jsme spolu s Filmanou připravili takovou speciální soutěž pro vás. 3 z vás můžou získat předplatné, stačí, když okomentujete buď na Facebooku nebo na YouTube tohleto video a řeknete nám, který je váš oblíbený křesťanský film. Filmana pak třeba i z těch filmů vybere a možná i ten pak na Filmaně najdete, když se zadaří. Takže okomentujte, dejte tam, jaký je váš oblíbený film a my potom vylosujeme 3 z vás a pošleme vám předplatné Filmany na 1 rok. Jsme rádi, že jste si poslechli tenhle rozhovor. Pokud se vám líbil, neváhejte se ponořit do dalších našich epizod. Aby vám neunikl další zajímavý host, klikněte už teď na tlačítko odebírat. Jsme na platformách Spotify, Google Podcast, Apple Podcast nebo i YouTube, kde je i videozáznam našich rozhovorů. Budeme vám taky vděční za recenzi, hodnocení a sdílení našeho podcastu dál. Pán Bůh zaplať.